Řidiči, kteří byli zvyklí si zkracovat cestu přes ulici v Pitkovičkách do Petrovic, Uhříněvsi nebo do samotných Pitkovic, musí tento úsek objíždět. Dochází zde totiž k celkové rekonstrukci mostu přes potok Botyč, který byl ve velmi špatném stavu. Na opravu mostu dále navazuje i kompletní výměna povrchu vozovky. Jedná se o kompletní výměnu vozovky v horních vrstvách, je to souvislá údržba, také zde opravíme obruby a vjezdy. Oprava cesty je rozdělena do několika etap, tak aby byla ulice částečně průjezdná pro místní obyvatele a firmy, které zde sídlí. Rozdělili jsme stavbu na dvě etapy, aby jsme zachovali maximální možnou průjezdnost, a to na první etapu od ulice Ryscová po zastávku autobusu Pitkovice a dále od zastávky autobusu Pitkovice po Žampionovu. Kromě úprav vozovky budou provedeny i další nezbytné práce spojené s touto dopravní komunikací. Další součástí této opravy je úprava odvodnění komunikace a úprava a sanace úplně spodních vrstev vozovky. Rekonstrukce cesty v ulici v Pitkovičkách, která vyjde na 6 milionů korun, by měla být ukončena 14. prosince. Zcela průjezdná bude ale až na konci ledna příštího roku. Do té doby potrvá celková sanace a přeizolace mostu přes potok Botyč. David Vilček, Televize Praha.